Je tady pan Odvárka? Je, tak to je hlavní, že jsme všichni. Dárce krve nezdělil, zda je těhotný, tak ho odmítli. To jsou ty moderní dotazníky a když na to odmítnete odpovědět, tak prostě si od vás krev nevezmou, protože nevědí, jestli jste nebyli těhotný a jestli vás to nějak rozrušuje, váš problém. Umělá inteligence porazila nejlepší fotografii, nikdo si toho nevšiml. V jedné kategorii vyhrála tahle fotografie, která je vytvořená umělou inteligencí. Nikdo si toho nevšiml, pak to zjistili a teď dělají, že jako o tom nevědí. Protože to je trošku trapas, že jo? No a nejneschopnější zloděj světa v obchodě krát 28krát a po každého chytili. No on chce kurník jednou vyhrát taky. A zatím mu to nejde. No a tohle je taky dobrý. Tady píše pán, jaké by som zostavoval rebríček nejvplyvnějších lidí v showbiznise, tak by som dal na jednu z horních priječok bubeníka zo show Jana Krause. On totiž rozhoduje o tom, co je vtipné a co nie. Má pravdu. A to je všechno.